Že jo, sapme, vítám vás u hry Roblox a zahrajeme si přírodní katastrofy, takže doufám, že dostanu totální fisting a s tím, že to je Roblox, tak prostě kdo nemá rád kurva Roblox, všichni máme rádi Roblox, ty máš rád Roblox, on má rád Roblox, i tady ten chcípak, co nemá ruku a nohu, má rád Roblox, vidíte to, jak je šťastný? No jo, takže první mapa. Let's go. Jdeme si to užít, tady tu superovou mapičku. Jsem tady ta konekočan holka. Jo, jsem fakt nádherná holka. Zajímá mě, co chytnu jako první katastrofu. A jak moc velký fisting dostanu. Doufám, že to moc velký fisting nebude. Aha, jo, jasně. Zemětřesení. Let's go. Ty, to jsi debil, ne? Počkej, ale já chcípnu. Ne. Au, ty vole, co je? Sklidni se, debile. Uklidni to, ty... Nákupák, píče, já jsem nákupy, dobrý den. Abych si vzal, prosím vás, 10 rolíků a mlíko, musíme to najít. Ty vole... Ne. Ta mapa to moc nedává, no. Ach jo, přece jsem musel umřít hned. Jsem tak špatný. Čes, bráchu, ty máš hodně najet. Jo, to má hodně najetý skin, jako. Kde jsi? Tady jsi. Ty, to nehraješ asi chvilku, co, kamaráde? Vole. Ten podle mě do toho hodil nějaký ty Robuxy. První mapa za náma a druhá před náma. Let's go. Ej, přestaň. Jo, vyskoč tam, jak tam chci vyskočit. Let's go. Co bude další katastrofička? To by mě zajímalo. Ty vole, vyskoč tam. Já jsem Kár, já jsem Dement. Vyskoč. Let's go. No tady. No doufám, že bude něco jako blesky nebo tornádo a zrovna mě to chytí, ty vole. To by mě, ať mi to dá pořádnej klepec na držku. To sakra. Tsunami! Je tahle mapa připravena na tsunami? Protože já myslím, že kdybych byl o trošku důle, tak už mě to si... Nebo když ne, jsem docela vysoko. Teoreticky. Tsunami. A budu takhle, jestli mě to sejme, to mě zajímá. Když ty vole, neměl bych to riskovat, hej. Teď, já jsem spadl dolů, já jsem debil. Ne. Na ten barel. Já to dám, já to přežiju. Hovno. Já to přežil. Co to ku... jo, ta hra mě totálně, ale totálně se mnou vyjebal. Tak, guys, další map, to je ta sama. WTF, já nechci tu samou, já chci nějakou jinou. A je. Zatahuje se nám trošku. To bude nějaký tornádíčko. Tornádo? Je to tornádo? Nebo co to je? To bude buď tornádo a nebo nevím. Nebo ne? Bude to... Co to bude? Snížek? Bude muset jako přežít v zimě? Jo, já umrznu. Dělej, dovnitř. Jsem v bezpečí. Let's go. Jsem na dobrém místě. Let's go. Výhra. No jo. Copak, kluci? Copak, kulku, ty docela umíráš, ty vole. On umřel, to mi je moc líto. Ty vole, no, ale jenže... Ne, tak. Ne. Tak. V bezpečí, dobrý. Nic se nestane. Já tady mám hrozný teplo. Jsem na teplém místě určitě. Určitě jo. Ne, počkej. Dobrý, jenom přáňka. Do píči. Tak. Nádhera. Přestaň. Ty vole, ale už padají ty jako věci. Padají ty budovy. Let's go. Výhra. No jo. Nejlepší. Ona přežila docela dost lidí. Hustý. Věznice. Let's go. Jdeme do věznice. Ty král, no hustý, velký to je. Tak, najdem si nějaký spot. Já půjdu asi nejvíc nahoru, ale zase si slyším vítr, ty vole, to jako zase bude nějaká skurvená přehánka, nebo co to bude? Jo, teď se bojím, že to bude fakt to tornádo, ty vole, a já nejsem úplně na dobrém místě a mě vyhodí totálně. To je povodeň, nebo co to je? Povodeň! Let's go! Já si myslím, že jsem na nejvyšším místě, co to jde, takže já jsem jakoby v klidu. Kluci. Ale i vy to fitnete. Jo, jaký sekáníčko.
O, to dáte i vy, kluci, jste úplně včelo. Můžu to seskočit? Jo. O, načil. Ne, počekaj, ono to nevíš? Ne, ta hra se mnou zase vyjebe. Já, dobrý. Já, nádhera, nic těžkého. No, ono těžký, ono spíš jde o tom štěstíčku, no. Co zrovna je a kde si. No, ale teď, kdyby jsme tam byli ještě teď, tak teď, tak jsem byl tady, no. Tady někde jsem byl, takže už bych asi možná i umřel. Ty krásu, hustý. Tak, máme tady další mapičku. Ale tady to je docela velká věžička, tak poběžím nahoru. Doufám, že bude něco, co mě schodí z toho hořišku a zabije mě to. Nejlepší je se držet třeba někde tady, jo, tady to je bomba, protože víš, co se děje, víš, co se stane, jako nemusíš se bát prostě, že tě něco nějak extra překvapí, ale když jsi až moc dole, nebo až moc nahoře, tak to je docela v píči. Když je třeba to povodeně, ale teď s tou povodním bys to možná i fitl v pohodě. Ale když jsi úplně nahoře, tak to je asi to nejhorší místo, no. To bych nebyl já, kdybych nešel na nejhorší místo, takže... Let's go, jdem úplně nahoru. Meteory, tak ty vole, jsem na nejlepším místě. Tak schválně. Štěstí. Uvidím, jak moc mám velký štěstí. Uvidíme. Ty kokos. Tak ty to ne... No jo, víc to rozsekej. No jo. Ty vole, no. Tak já to moc nefit, no. Nevadí. Ne, vždycky všechno vyjde. Tak. Co, kluci, jak se vám tam daří, ue? To byla ta největší hloupost právě prostě být úplně nahoře, protože když jste úplně dole, tak teď tady ty cápci jako jsou úplně v klidu. Díky. Vážím si toho, že jsi mě schodil, ty chcípáku. Tak, jsme na dalším... to je prostě barák. Jo, a s klouzačkou. Bomba. A můžem nejvíš... A tak půjdem nejvíš, viď? Nepůjdu úplně dolů. Přesně tak, ten ví, co chce. Ty víš, co chci. Já vím. Ale nemám správnou kombinaci. Ty víš, co chci. Já vím. Počkej, tak? Na. Kdo z vás má tu rakovinu? Kdo z vás má toho raka? Tady ty kuličky se nesmíme dotknout. Když se jí dotkneme, tak automaticky prostě dostáváme rakovinu a chcípáme do sekundy. Takže to je prostě rakovina XX+, prostě. Prostě tam ten cápek jí má, vidíte ho. Prostě, no, spáchal svůj život, aby ochránil svoje společníky. Dokonalej to cápek. No až, kluci, jsme v klidu. Čo? Co tady dělá ta kulička? OK, tak asi někoho nakazil. To nevadí. O, tady asi jako není... Tady jako... Není nic hroznýho, prostě tohle jako... Je potom je lehký na výhru, pokud zrovna nedostanete ten cancer, takže... Jo, je další výhra. Jo. To canceruje tady dost, ty vole. Ty vole, kámo. Dobrý. O, přežila většina, ty vole. Další mapa. A zase stanoviště, ty vole. Proč stanoviště? Jako tahle mapa není úplně suprová, ty vole. Jako porom teď bude, teď možná bude to tornádo i, ty vole. Možná, že jo? A to tornádo je velká chcípákovina, jako. Velká chujovina. No, zajezdíme si taky. Jo, no, tak vidíme jenom volant, let's go. Vyskoč. Pryč, kyselina. Tak tady jsem docela v prdeli, jako. Když ne, tak to dám určitě. O, všichni se tady schovíme. Buďme v klidu. Nehroťme. Nehroťme. Tady to je ještě šedý, kluci. To je docela hardcore, jako no. Ty krát, venko hezky. Jo. Počkat, ty auta nech to? Ty auta jsou v klidu? Takže když půjdu... Jsem v klidu? Ne, nejsem. Nejsem. Škoda. Za zkoušku to stálo. Kluci, vy se máte asi hodně rádi, co? Já se k vám přidám. Takhle, jo. Máme pořádnou trojku. Teda, milostnej trojuhelník dáme a můžeme pryč. Ty vole, už ať to skončí.
Ta budova to už moc nevydrží. A let's go. Ty vole, přežili jsme snad všichni, ne? Máme poslední mapičku a tou mapičkou je zase vězeníčko. Let's go. Pane Bachaři, je tu někdo? Můžete mě prosím vás dát najíst? Mám hlad. A kuchyňka, jak se máme burgery, a to je masíčko. Takový bomby má za, ty vole, ve věznici, ty vole, to bych chtěl každý, kdo je ve věznici. Ty vole. A ne, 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 to ne, to ne, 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 sakra. Já si stát, já ty, ne, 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 zemětřesničko. No, já jsem v klidu, u stolečku, uvidím. Ty vole, to nepřežiju. Jestli to přežiju, tak jsem bůh. Já si tady sedím na klid, viď. Žádný problémy. No. Jo, v pohodě, krásný den jsem dneska mám. Jenom se to tady všechno pode mnou rozpadá, ale to je v klidu. To jenom to, co se stává, prostě dům se roztahuje. Moc to. Vykrádají mi barák. Padají mi na hlavu, mi padají zdi. Dobrý, v pohodě, jsem úplně v klidu, jo. Ty vole, ale ono vypadá, že to je možná, ne, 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 nepřežiju to, nepřežiju to, nepřežiju to, nepřežiju to, pojď ven, ne. To je asi všechno pro dnešní díl z Robuxu a doufám, že se vám líbilo video, jestli se vám líbilo, zanechte like, zanechte odběr, sdílejte toto video, když není nějak extra speciální, doufám, že se vám líbilo video, už ani neumím mluvit. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Čego.